lidi, víte, to nový hra, dneska to máme nový rozmanění craftu a tentokrát si zahrajeme tady mini hru s názvem Mini Unhallation Run. Já už jsem to točil, teda ne, teď to točím na podruhý, protože prostě chci natočit video na zítra a v těch vedrech se to nedá točit a točil jsem Bed Wars, jenomže Bed Wars nikdo nehraje, takže než jsem se dočkal další areny. Mimochodem, sorry za papouška v pozadí, prostě tam budete ho muset slyšet, protože teďka už nebudu odcházet, protože chci říct jenom nějaké informace, ani tady tu hru nebudu dohrávat, protože prostě chci jenom, aby jsem měl video na zítra, protože v těchto vedrech se fakt točí hrozně super. Fakt jako mega mě baví tady se potit u počítače a točit Minecraft, jo. Mě fakt baví, vůbec nemám nic jiného. Ale! To si zem... No každopádně chci jenom říct pár informací, že chci prostě to, že... prostě, že Skyrun, jak jste viděli video s Skyrunem, tak že by jsem chtěl točit videa s Skyrunem trošku častěji, tak jako bude to super, že? Bylo tam spoustu lajků, nějaký 22, jo, takže to je baráda, vůbec jsem si tomu nedal lajk sám, ne? Ale tak musím ohodnotit dobrý videa, tak vím, že se mi povedlo, ne? Jejhoši, mě tady to fakt nebaví, mě ta hra nebaví, já se vám lidi omlouvám, že nebudou vycházet teďka před léto videa, protože mě to vůbec nebaví přes to léto točit, jo. Pravděpodobně nebudou vycházet videa před léto, nebo budou vycházet fakt hodně málo, protože mě nebaví absolutně točit ty videa. Takže počítače několik hodin a točit ty videa, ještě papouška v pozadí, paráda, skvělý, já se nemůžu stěžovat. Normálně prostor pro točení jak prostě vyšitý, jo? Prostě jak namalovaný, jak obrázek. Normálně PVP skvělý, všetko, P, top, P, počítač, všechno. Oh my god, to bude k ničemu video, ale prostě víne, protože prostě nemám video, jo? Nějaký problém? Jo, tak dejte unsubscribe. Ne, samozřejmě nedávajte unsubscribe, já potřebuji co nejvíc odběratelů. Prostě to. Všechno sdílejte ještě tady to video, protože to fakt vašim kamarádům dá spoustu věcí do života. Takhle aspoň poznají, co nemají dělat o prázdninách, co fakt je blbý dělat o prázdninách, nebo se z toho fakt cvoknete. Třeba natáčet videa na YouTube se 70 odběratelema. Jo, mimochodem díky za 70 odběratelů, mega, kámo, mega. Kdy to bylo? Týden dozadu, když jsem měl ještě 30? Kámo, to prostě. Nevěš jako. To prostě nevěš jako. Já bude další video s Skyrunem, tak abyste to jako věděli, jo, někdy. On už jsem zase říkal, že no to je úplně jedno. Pro boha jeho, no já tady to točit nebudu, sorry, jako. Normálně, teď máte dneska video, tady úplně cancer video. A natočím někdy třeba nějaký UHC run, protože jste mi to tam psali, jo. Takže to bude všechno. Ani vám to nenechám dohrát, protože to je nějaká cancer hra, kterou teďka hraju. Normálně já se fakt začnu točit, volám panence Chucky v 10 hodin ráno. 100% real. Nehledám panenku Chucky v lese. 100% real. Má je tady ještě chcípnu! No. Ty vole. No to kašlu. Čus.